Zdravím vás. 17.9.2021 jsem byla v drogerii, kde jsem musela koupit černý lak na nehty, protože mi došel a jsou minimálně dvě akce do roka, na které ho potřebuji. Tedy nad rámec chuti se doladit k nějakým outfitům. Když přicházím k pokladně, stojí tam paní, načítá kartičku a prodávající slečna se ptá, jestli chce započítat slevu již na tento nákup. Kupující s nadšením přikyvuje a já do toho vstoupím, ať kartičku nechá venku, že bude mít ještě moje body. Diví se a ptá se, jak mi to může vrátit. Odvětím. Tak, že se k sobě budete chovat s laskavostí a příjemnou péčí plus úsměvy budete posílat dál. I hned odpověděla, že s radostí. Platím a dostávám navíc los s možností vyhrát další produkty. Taky podávám té paní s kartičkou a říkám, ať ten den má ještě lepší. To už jí přijde moc, ale je nadšená. Udělat radost je příjemný základ každého dne. Venku akorát plakalo nebe a ona celá zářící vychází a má i lepší držení těla, než měla při placení. Vidíte? Někdy postačí jen laskavost a člověk se srovná sám. Proto i tento druh příběhu uvádím, ať inspiruje. Vanda Vorlová. Za 10 dní jsem tu s příběhem číslo 99, takže jich zbývá již jen 37. Mějte se.